dobrý, já vás vítám na kanálu Dominik.cz12 a dneska to bude unboxing na takový mini počítač od značky Apple. Momentálně už je taková starý, protože už vyšly nový kompy a lepší než co toto a je to taková starší verze. No a dneska si ukážeme toto video, co to vlastně jako, co to má takový chytrýho, no a nakolik asi to má takových USBčkový a takhle. A už jak nebudu zdržovat, jdem na to. Jak můžete vidět, tak tady můžete vidět, tak to je hned na první pohled vidět, že tady můžete vidět takhle, prostě tady tu bílou a takhle uprostřed Apple, šedou prostě ikonu Apple, no, když to takhle jakože otočím, máme to tady takhle, tak tady to máme jako dopředu, tak tady máme takovou čárku, bych to mohla spát, na ukládání prostě disk, CD, nebo když něco chcete vypálit a dáte tam CDčko a takže jak. No, když to otočíme z druhé strany, tak tady můžeme vidět také prostě jako šedou barvu zase. Když to otočíme, tak to je žádný čas a tady mám takovou zásuvku, když chcete připojit na monitor, potřebujete k tomu monitor, to je jenom počítač. A jestli koukneme, tak tady máme zapínač, když chceme zapnout ten počítač. A tady máme USB, počkejte, já jsem tady, jo, je to USB, momentálně, ne. Jo, tak já se vám momentálně omlouvám, není to USB, to je asi nějaký větrák, omlouvám se, fakt pardon. No a tady máme ty 4 USB, tady máme na sluchátka a tady máme zase, když chceme asi připojit domácí kino nebo tak něco. No, tady to asi nic není, to je prostě taková konceptka na monitor, tady je tady to je připojení prostě nabičky, když chcete zapojit monitor do zásuvky, jak? A tady vidím další USBčko. A to je asi všechno, co bych řekl z té druhé části, jak můžete vidět. No, když to potom otočím, tak už tady není jako zajímavý. Je tady zase šedá strana barvy, zase šedá, no tady je sám to teďka vyzbyto a tady je znova. A potom je zase druhá část. A co jsem si dneska pro vás připravil, že to trošku vstopuje nebo bude menší střih a trošku si připojíme ten počítač. A chtěl bych se hned omluvit za tu kvalitu videa a tak nějak. A ještě bych chtěl říct, že to je vlastně moje první video, co jsem si dneska vlastně připravil, protože ty dva videa přenosy, tak se mi to nějak nepovedlo. Tak nějak. A já už se vrhnu na to a jdem na to. A teď tam bude menší střih a jdeme zapojit na počítač. Tak za chvilku jsem zpět. Tak jsem se vrátil zpět, no a konečně jsem to zapojil, no a momentálně se nacházíme už takový počítači, kde už prostě vidíte tu obrazovku a vidíte tady prostě nějaký ten prohlížeč a potom tady mám ještě tady mám takové koš. No a momentálně, jak jsem to koupil, tak to bylo prostě, bylo to i z péčky. Já jsem si tam musel stáhnout Windows 7, protože to Windows 10 nemám rád. No a jak aspoň vidíte, jak to kliká. Momentálně všechno mám zapnutý, jenom vlastně nemám internet. Nemám internet zapnutý, vypnul jsem ho, ale můžu ho zapnout. A teď to můžeme něco vyzkoušet. Koukneme se počítat, co to všechno tak nějak obsahuje. Dáme vlastnosti systému. No, nainstalový paměť nebo procesor má Intel R Core
2 ČP, TP 600, 1,80 GHz, 180 GHz. Tady mám to takhle jako přibližím, abyste to viděli. No, momentálně tak nějak to vidíte, no. A hrámky to má 1 GB, typ systému je 60-bitový operační systém, toto má se péro a dotykové ovládání, pro tento dostoj k dispozici na tady davičku, tady je prostě máme počítačem, je to PC, to je prostě Miko, no a tady máme zase nějaký ty. Hodnocení počítače je 2,9. Momentálně, teďka mi to zase napíše, aby se instaloval zase nějaký Windows. Windows 7 jsem nemohl stáhnout, protože čemu jsem za CDčko, který mi tady teďka půjčil a já jsem se na tom neinstaloval. Mohl bychom nějak ohodnotit ten počítač. Nejsem s ním spokojený, proto dávám 3 body z 10. Ten počítač je fakt hrůza. Od té doby, co jsem ho měl, tak jsem prostě nepoužívám ho. Používám to ten, co teďka momentálně natáčím a tak nějak. Jenom chtěl bych ještě trošku jenom říct, můžete mi napsat do komentářů, co bych měl nějak točit, jestli mám točit nějaký třeba game nebo hry, prostě bych to také řekl česky, vlogy a tak nějak. No a omlouvám se vám ještě jednou za to, nějak ten obraz a takový věci, co tam bylo prostě maličký. No a já se s vámi loučím, no můžete mě podpořit s lajkem a s odběrem a můžete napsat nějaký komentář a já se s vámi loučím. Čau!